jsem zpátky a jsme tady. U pinballu jsem zahret. A všiml jsem si to až teď. Takže nevím, co se děje. Ani kde je a kdo je. Takže jdeme do nich. Snad jo najdeme. Já nikomu nevidím. Ach jo. Buď zapomněl. Nebo nevím. Tak. Tak vidíte, no teďka zase píšu červeně, jo vidím, jo vidím, jo vidím. Ukaž se, to je zle. Tak mi zabiju. Tak. Teďka tady zkusím shop. Jo. Takže. Tak. Takže, jestli ho uvidím, tak každě toto střílím. A bude strávat nebo nějak tak, nevím. Jo, nezapomeňte červený. To je nadalek. A jo. Takže, nevím, o čem mám mluvit. Já budu chodit za red. Tak. Shop. Kde je? Nevím. 372. Já si koupím, nevím co. 10. 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ach jo. Takže. Nevím. Takže, když pojďu se najít YouTube. A co jsem shlednutí? Ještě tak přišel někdo. Ach jen. To byl hned, se nevím, kam jsem šel. Nevím. Tak já to kašnu. Půjdu se dějíčka. Ach jen. Ještě tak. Dobře, tak jsem se překlikl. Tak. 5, 4, 3, 2, 1. Teď. Takže jsme na spawnu. Celka písek. No, písek je cenější než vnitro.
Takže to nic. Takže asi pro dnešek to bylo vše. Asi. Takže já půjdu to byl Bloom Red. A asi by to bylo všechno. A ne, budeme ještě hrát. Ach jo, neznají. A tady, please. Dobře. Ne, on nepůjde. On je zlý. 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 Takže. Dobré. Takže nevím. Nevím, co uděláme. Omlouvám se. Takže jdu nám tady někdo. Jo. Sláva někdo. A již jsme tady. Tak, 10. Čtyři, tři, dva, jedna. Takže... Takže. No prostě střílím, tak, ze srandy. Ne, on mě strefil. Takže. Mluvám se. Jsem na chrobkyní, takže to bude takové jinčí, než to bývá. Tak, jdeme na to. Ukážu, já to chci. Tak, toto a jdem do něj. Takže... Co budeme dívat? Po celém půjdeme spíš doleva. Takže... Jdeme do toho. Do nich. Já nevím, kde je. Mám těžkou zbraň. Kterou teďka nechci fakt umřít. Nevím. To já jsem mu nedal. Takže dáme pověčo. Jo. No mi pobyl, mi zase bým. A
Zahrajeme si. Počkej. Takže já asi za chvilku půjdu. Ještě si naposledy asi tak zahraju. Rozloučím se a pro dnešek by to bylo vše. Nevím, co to dělá. Tak to prostě uvidět. Co to mi dělá? Tak prostě se rozběhni a půjdu mi to výstřel. Rozběhni a výstřel. Rozběhni a výstřel. Tak, nekaž. Tu nikdo, ale to ne. Fuck. Jo, vím. Oh my god. Oh! What? Měl šipanuk. Kdo vyhrál? Yes. Takže já se tady a taky se rozloučím. Takže já se s vámi loučím.